kdyby Bůh přišel na tento svět, kde by asi tak prodléval? Asi někde v bohatství, někde ve slávě, někde, kde by to bylo dostatečně reprezentativní, aby každý, kdo by se mu přiblížil, aby hned z dálky poznal, tady bydlí Bůh. Možná v nějaké oáze, kde je dostatek všeho, hojnost, nadbytek, krása, pokoj. A přesto Marek, když vypráví svůj příběh, své evangelium, o tom, jak jeho Bůh, Boží syn, kterého rozpoznal, když prodléval na této zemi, tak říká, že hned na začátku svého veřejného působení odešel na poušť. To znamená do místa, kde je žízeň, kde je hlad, kde je nedostatek, kde je vedro a zima, kde se nedaří životu, kde je samota. A Marek říká, že na tomto místě byl pokoušen, to znamená, setkal se s křehkostí lidského bytí. Ježíš na poušti. Možná se nejme na to zvyklí, protože to přichází každou první postní neděli. Ale když se nad tím zamyslíme, je to vlastně veliký paradox. Proč by Boží syn měl být na poušti? Proč by měl zažívat naši žízeň? U Marka se mi líbí, jak moc je stručný. On to řekne v jedné větě. Matouš s Lukášem to potom dál rozvádí, ale u Marka, jak kdyby nás vedl skutečně ke koření. V podstatě toho. Byl na poušti, tečka. Byl tam pokoušen. Abychom se nechali pozvat do hloubky této skutečnosti, a rád bych tuto Markovu stručnost nasvítil jedním literárním dílem, které myslím, že už patří naprosto do našeho lidského pokladu, naší lidské kultury. A možná, že budeme překvapeni, jak moc nám to může posloužit nebo pomoci k tomu, abychom se alespoň trochu ponořili do tohoto velikého tajemství přebývání Boha na poušti v žízni. A chtěl bych poprosit toto světlo Exuperyho Malého prince, konkrétně závěr, kdy už Malý princ převyprávil ty své příběhy o těch planetách a letec, který ztroskotal na poušti, se znovu vrací k tomu, co ho tíží, tedy k tomu, že je na poušti bez vody a jeho letadlo je nefunkční. A tak se do toho zkusme podívat. Bylo to už 8. den, co se mi na poušti porouchal motor, a když jsem poslouchal historii o obchodníkovi, pil jsem poslední kapku ze své zásoby vody. Exupéry byl letec, letadla měl rád i poušť, rád nad ní přelétal nebo se tam rád zastavoval. Teď je to něco ale úplně jiného. Letadlo pro něj znamená spíše znamení blížící se smrti, protože je rozbité, porouchané. Na poušti se mi porouchal motor. To, co ho nadnášelo, to, co mu pomáhalo pohybovat se, teď nefunguje. Společnost, která se porouchala. Mnohé věci už najednou nejdou tak, jako dřív. To, co nám dřív dělalo radost, to, co nás přenášelo dál, teď nefunguje. A ze začátku to nevypadalo tak špatně, protože tam pořád byly ještě zásoby vody, ale teď jsme v situaci, kdy tento letec vypil poslední kapky vody, nemá nic. Možná, že na jaře, když začala pandemie a věci se porouchaly, tak pořád jsme měli ještě nějaké zásobárny vody, možná pořád jsme to brali jako dobrou výzvu, něco, nad čem se něco naučíme. Ale teď už jsme velmi unaveni, protože jak kdyby člověk neměl sílu jít dál. Zavřené školy, věci, které nefungují.
Víš, řekl jsem malému princi, ty tvé vzpomínky jsou moc hezké, ale já jsem ještě neopravil letadlo. Nemám už co pít a byl bych také šťasten, kdybych mohl jít docela pomaloučku ke studánce. Možná tomu je podobná naše víra, kdy nás jakoby, když se modlíme nebo když jdeme v neděli do kostela náhodou, jako kdyby nás odvedla od těch problémů, od toho, co nefunguje. Stejně jako letec se dokázal zaposlouchat do vyprávění malého prince, do jeho vzpomínek. Možná i víra mě na chviličku vytrhne. Zavzpomínám si, že tady někdy byl Ježíš Kristus, chodil na této zemi. Ale letec si teď uvědomuje velmi bolestně, že tyto vzpomínky, toto přebývání, toto mluvení s malým princem mu motor neopraví a nedá mu to žádnou vodu, která by mohla uhasit jeho žízeň. To naše modlení, naše víra neopraví stroj naší ekonomiky, našich škol, neposílí naše zdravotnictví. Moje přítelkyně Liška, řekl mi, človíčku, už nejde o Lišku. Proč? Protože umřeme žízní. Nepochopil, proč takhle uvažuji a odpověděl mi, je dobře, když jsme měli přítele, i když máme umřít. Já jsem hrozně rád, že jsem měl přítelkyni Lišku. Neuvědomuje si nebezpečí, řekl jsem si. Nemá nikdy hlad ani žízeň. Nepřipadá nám to podobné s naším Bohem? Že se možná tak nějak z dálky dívá na tu naši únavu a pandemii a na to, jak nám to nejde, jak se to porouchalo, ale náš Bůh přece nikdy nezakusil žízeň. On je nějak nad tím. A když si s ním náhodou můžeme povídat, jako si povídá letec s malým princem, letec tady má pocit, že se to malého prince nedotýká. On tu žízeň přece nemá. Letec je v ohrožení života, ne malý princ. Malý princ se na mě podíval a odpověděl na mou myšlenku. Mám taky žízeň. Hledejme studnu. Tady mně přijde, že je jádro Markova poselství. Náš Bůh měl žízeň. Není Bohem, který nás přišel navštívit tak nějak, aby se ho to nedotklo. Je to Bůh, který vstoupil do naší křehkosti, pokušení. A když náhodou teď zakouším žízeň mého obav, strachu ze smrti, můj Bůh má žízeň. Mávl jsem unaveně rukou. Nemá vůbec smysl hledat studnu nazdař Bůh v nekonečné poušti. Přesto jsme se dali na cestu. Když jsme tak kráčeli celé hodiny mlčky, snesla se noc a začaly se rozžíhat hvězdy. Viděl jsem je jako ve snu, protože jsem měl ze žízně trochu horečku. Slova malého prince mi tančila v mysli. Je to zajímavé, že letec se přeci jenom na cestu dál dává. Jemu to přijde nesmyslné. Nemá vůbec smysl hledat studnu nazdař Bůh v nekonečné poušti. A přesto osloven tím, tou pobídkou malého prince a možná také osloven tím, že i on má žízeň. Osloven jeho blízkostí, sdílením jeho údělu, najednou letec přeci jenom, a už jde tak nějak nazdař Bůh, jakoby zbytečně, ale přeci jenom něco v něm vzbudí sílu, naději, aby šel přeci jen dál. Tak ty máš také žízeň, zeptal jsem se ho. Neodpověděl mi na otázku. Řekl mi pouze, voda může dělat dobře i srdci. Nerozuměl jsem jeho odpovědi, ale mlčel jsem. Dobře jsem věděl, že se ho nesmím ptát. Byl unaven. Sedl si a já si sedl vedle něho. Chvíli mlčel a pak mi řekl, hvězdy jsou krásné, protože je na nich květina, kterou není vidět. Ano, jistě, řekl jsem mlčky. A pozoroval jsem vlny písku ve svitu měsíce.
Poušť je krásná, dodal malý princ. A měl pravdu. Vždycky jsem miloval poušť. Usedneme na pískový přesyp, nevidíme nic, neslyšíme nic. A přece něco září v tichu. Poušť je krásná právě tím, že někde skrývá studnu, řekl malý princ. Byl jsem překvapen, že pojednou chápu to tajemné záření písku. Když jsem byl malým chlapcem, bydlel jsem ve starobylém domě. A pověst vyprávěla, že je tam zakopán poklad. Nikdy jej ovšem nikdo nedovedl objevit a snad jej ani nehledal, ale dodávalo to kouzlo celému tomu domu. Můj dům skrýval ve svých hlubinách tajemství. Ano, řekl jsem malému princi, ať už je to dům, hvězdy nebo poušť. To, co je dělá krásnými, je neviditelné. To nejdůležitější je neviditelné. Studna, která dokáže proměnit to, co je místem utrpení, žízně, smrti, v něco krásného. Poušť je krásná tím, že někde ukrývá studnu. Poslední doba není krásná sama o sobě. Je krásná tím, že ukrývá pramen Velikonoc, studnu, která tryská do života věčného. Utrpení není krásné samo o sobě. Je krásné tím, že se v něm můžeme tajemným způsobem setkávat s Bohem. Zdá se mi, že ten, kdo chodí po poušti těchto dní tohoto světa, s nadějí, že tam je někde hluboko studna, podobně jako ta poušť, krásný. A tak prosím, ať je tato poslední doba, která možná pro někoho z nás je velmi těžká, a možná to není poušť, kterou si sám vybere, že si něco odepře, možná, že jsme na poušti, kterou jsme si vůbec nevybrali, protože se něco porouchalo, naše zdraví, naše vztahy, naše společnost, moje práce, a mě pomaličku dochází voda. Prosím, ať zaslechneme i při této liturgii, při této boží blízkosti, ať skrze Markovo jednu větu, která nás učí, že na poušti přebývá Ježíš, ať zaslechneme tu velikou naději, že má cenu hledat. Hledat nazdař Bůh. Hledat, i když to jakoby nemá smysl. Ano, malý princ letci motor neopravil, ale dal mu sílu jít dál. Až se vrátíme ze mše svaté, tak mnohé neopravené, porouchané motory budou dál porouchané. Ale my se můžeme vrátit krásnější. S nadějí, že na hloubce veškerého lidského utrpení přebývá Ježíš, který se pro nás stává studnou, pramenem tryskajícím do života věčného.